Dobrý den, nacházíme se na ulici Pekarské v Brně. Zahájili jsme zde koncem září záchranný archeologický výzkum v souvislosti s výstavbou nového domu. Na tomto místě stával ještě minulý týden jednopatrový domek, zřejmě ze začátku 19. století, který využil svou konstrukci původní geologické podloží. Jedná se zhruba o původní terén původní Pekarské ulice, která byla potom někdy v průběhu 19. století zaříznuta pro snadnější komunikaci mezi Starým Brnem a centrem města. Můžeme vidět, že celý terén byl v té době snížen téměř o 2 metry. Tím pádem došlo k zániku veškerých archeologických situací, které se týkají komunikace Pekarské ulice. Nám se podařilo prozkoumat pouze zadní části dřevěných staveb, reprezentované sloupovými jámami a žlaby, které se nachází v tomto místě. Vlastní dům byl potom posunut více do ulice Pekarské. Na jich od parcely se nacházel předměstský kostel všech svatých od první poloviny 13. století. Podle kterého byla pojmenovaná osada u všech svatých. Jejíž součástí mohl být i tento dům. Kostel i dům zanikly pravděpodobně v souvislosti s švédským obléháním města Brna roku 1645, kdy došlo k likvidaci veškeré zástavby v okruhu 600 metrů od hradebních zdí. V zázemí parcel potom máme doloženo několik pozdně středověkých, respektive raně novověkých odpadních jímek. Zde právě vidíme exkavaci jedné z nich. Jsou to obyčejné čtvercové jámy o straně zhruba 1 metru, které jsou zaplněny především domovním odpadem. Jednalo se vlastně prakticky o jakési suché záchody, které potom po skončení své funkce byly zasypány veškerým možným odpadem. Zde můžeme vidět ukázky inventáře jedné z těchto jímek, respektive té, před kterou stojíme. Typická brněnská stolní keramika raného novověku. Brněnský pohár sloužící ke konzumaci alkoholických nápojů. Takže, jak jsem již řekl, podařilo se nám najít pouze zadní části domů z 16. 17. století. Jako z takových zajímavých nálezů můžeme zmínit minci benátského dožeté Pascala Cicconia z roku 1592. Jedná se o jedno stříbrné skudo o váze 32 gramů. Jeden z méně častých nebo spíše výjimečných nálezů pro brněnské prostředí.